Dámy a pánové, vítám vás u mého dalšího videa. Takže dneska si zahrajeme, jak se to jmenuje, to je jedno, jak se to jmenuje, a prostě zahrajeme si toto. Takže já myslím, že můžeme jít rovnou na to. Jo a málem bych zapomněl, jsem tu aj s kamarádkou Medinou. Čau. Hi. Jdem hrát. No tak to sbírám loot. Hej, tohle video nebude mít úspěchy, já už to vidím. Říkáš to jen proto, abys ten úspěch měl. Není pravda. I když bych byl rád, ale není to pravda. Kolik máš momentálně odběratelů, Vicky? 0. No, Ne, 1. dávejte odběr. 1. Aspoň Dejte 10. Dejte 10 odběratelů. Ano, 10 odběratelů. A třeba budeme točit víc takových videí. Kdyby vás to bavilo, napište. Do komentářů. My se budeme asi takto navzájem doplňovat. Kdo ví? Jo, já tuto hru mimochodem hraju poprvé. Já ne. Já už ji hraju po druhé. Mhm. Proto jsem tu, myslím, měl nějakého peta. Nevím, jestli zmizel, nebo jo, mám ho tu. Takže No. možná bude Viktor lepší o hodně. Takže možná mi to bude v průběhu natáčení trochu vysvětlovat, jo? No. Takže nezaražte se. No. Ach jo. Hej lidi, asi vás to video zatím moc nezajímá, co? Já myslím, že za chvilku půjdete a to video vypnete, ale tak odběr byste dát mohli, ne? Když už to chcete vypnout. Kdybyste třeba chtěli, aby jsme zkusili nějakou hru v Robloxu nebo... Napište ji do komentářů a je možné, že si ji zahrajem. Ano, přesně tak. Takže pište do komentářů, jestli se vám takovéhle hry líbí a máme točit nějaké podobné furt, a nebo, ne furt, to je jedno, ale prostě, nebo, no, a nebo máme si zahrát tu nějakou tu hru, kterou budete chtít vy. Napište obojí do komentářů a my si to zkusíme pak zahrát. Samozřejmě, jako budeme u toho natáčet. To je pravda. To, kdybychom nenatáčeli, by asi nemělo smysl. Vicky, co mám přesně dělat? Já jsem vyletěl docela vysoko. O, mě to... Mně taky. Je. Já jsem mega nízko. A já. Koukej, vale. No, takže Já jsem trochu výš. vy jste asi úplně jakože neviděli, kam jsem doletěla. Ale... No, ale ne, to tu jde vidět náhodou. Jde to tu náhodou vidět. Jo? Jo. Ale já sbírám teď něco. Já to jak si nechápu. Hele, lidi, tohle jsem vlastně sám nevěděl, že tu je, co si k takého, ale asi je. Vale. Mhm.
Já jsem tu na novém světě. Cože? Na Moonu. Na Měsíci jsem. Aha. Zajímavé, mohl bych ten Měsíc jít prozkoumat. Asi bychom se měli bavit i s sledujícíma, takže nevím, co říct. Já taky ne. Víte, jak se jmenuje Viktor? Teď už asi jo. Jestli zjistím jak, tak to slovo vystřihnu. Valčo, ty už jsi na Měsíci? Ne. Stůj. Jsem hrozně nízko. Aha. Ale byla bych ráda. Počkat, vidíš mě tu? Kde? Jo, čau. Hej, ale já jsem na Měsíci a ty jsi dole. What? To nechápu, asi je to zabagované, ale tak to je jedno, aspoň se tu vidíme. Já jsem tak trochu noob oproti tobě, co? No jo, a toto ani tolik nehraju. Hej, nesmějte se mi. Ale oni můžou. Hej, prosím, dejte like a odběr. A třeba se mě Viktor tak s mám nebude. Kolik dáváš téhle hře od 0 do 10? Nevím. Tak, 5. Je to dobrá hra. Zatím. Já 6. OK. A Security Breach v Robloxu? Tak 10. Je to podobné. Je to strašně skoro stejné. Jo? Ale to jsme ani ještě nehráli. To bychom měli zkusit. Už jsme to nehráli? Netočili. Tak Ano. lidi, jestli chcete, napište do komentářů a my to natočíme, jak to hrajeme. Jo, akorát toho musíte napsat do komentářů velmi hodně, že? No ale toto musí napsat minimálně 2krát. 3krát to tam bude napsané, jinak to nehrajem. Protože to je hardcore. A mně se moc nechce hrát. Mně taky ne. Ale já myslím, že to nenapíšu do komentářů 3krát, protože skoro nikdo mě nesleduje. Tak nějak je to, ale jako nestěžovalo bych si být známý, jo? Jo, teď mě napadla jedna věc. Lidi, zkuste mi pomoct. Sdílejte tohle video všem svým kamarádům a řekněte jim, ať mi dají odběr. Jestli se vám líbí moje videa, napište, aby jsme hráli Security Breach. Jo, nepište. A teď tam 1 milion komentářů, že prý zahrajte si Security Breach. Security Breach. To bys asi zakřikla, že? Ano. Myslíš si, že ti rozuměli? Nevím. Kdo Asi ví? ne, že? Nevím. Já jsem říkala, nepište, aby jsme hráli Security Breach. Hej, to je NTčka Minecraft. Uj.
Já chci Minecraft. Ne. Tohle by mohla být dobrá hra. Tohle by mohl být, hele, dobrý let. Hele, vydržte pro chvilinku. Tak, čau lidi, jsem tady s váma, nemenuji se Vikon, jsem Válča. vyřešeno. Nic? Co jsi urobila? Nic? Jen jsem chtěla přebrat kanál. Co? Mohlo se tam klidně ještě chvilku zdržet? Ne. Nechtěla jsi ještě něco vyřídit? Ani ne. Ne. Já budu bohatý po tomhle. Fakt? Jo. A rozdělíš se se mnou? Ne. Prosím. Chtěla jsi mi přebrat kanál. Nechtěla. Chtěla. Prosím. Ne. Nepřeberu. Fakt, prosím. Ne. Už nechci. Ne. Hehehe. Dejte like. Hej, kde jsou tu nějaké vajíčka? Dejte like a třeba se se mnou začne bavit. Bavíme se spolu? Nevím. Dobře. Možná jo. Tak už nemusíte. Řekl jsem možná. Tak byste měli. What the fuck? To jsem nechtěl. I'm so sorry. Je tady jakési ticho. No jo. A tak co bys čekala ve vesmíru? Jo, ty nejsi ve vesmíru vlastně. Kup si tam nějakého peta, ne? A to jde? Jo. Jsi slepá, tam je vajco? Ne? Jo, a jo? Nebo kde jsou? Tady je něco obřího úplně. Oh my gosh. Nevím, jestli se tohle hele mělo stát. To se asi nemělo stát. Mám nějakého epic. Já taky mám epic. Rare. To je nic. Come on. Nevím. Corona! Come on. Come on! A počkej. To je co? Co? Kde je tu nějaké vajco, ale já chcem vajco. Jo, počkat, jestli to tam můžu. Aha. To je tím, že jsem slepý. A toto ještě nemůžem. Škoda. Asi už to nemá cenu hodně, jakože jsem otvírala vajíčka, ale cenu to nemá. Teď. Oh my gosh. Tak to si děláš. No tak aspoň mám chobotnice. Kolik ty mi vlastně přidávají? To by mě zajímalo.
Jo, mám nějaké pety už. Kuňa. Ale nevím úplně, v čem to má Uj. pomáhat, protože v odstřelu to má pomáhat, nebo... Nevím. Oh my gosh. Tak to hodně pomáhá. To taky. Že to nedoletím, ne? Prosím. Do prkna, já tam těsně nedoletěl. A já tam možná doletím. Já doletím na Měsíc. Prosím. A já doletím kam 500krát. Prosím. To si děláš Tu srandu, prde. ne? Kdo? Do prkna. Ale on pro mě došel kamoš lidi, tak asi tohle by bylo pro dnešní video vše, tak Já jsem se lidi. dostala na Měsíc. Tak jo, ok, tak čus. Ahoj.